Krásný páteční prvomájový večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem, které bude v tomto týdnu poslední. Doufám, že jste dnešní den prožili pěkně se svými blízkými, ideálně někde v přírodě, a že jste se těšili ze života. My se teď podíváme na několik témat, která se nám neustále opakují, ale samozřejmě je nutné sledovat jejich vývoj. Já vám přeji příjemný poslech a začneme velmi dobrou zprávou. Z hlavních zpráv z dneška. Zpátečka britské vlády k ochraně mladých lidí před homopropagandou a indoktrinací, co slovenská vláda. Ve světě nezuří jen koronavirus, ale i vícere ideologické viry, které představují revoluci v oblasti lidské přirozenosti, bezhraničního voluntarismu, sexuality, antropologie a mezilidských vztahů. Některé z těchto virů se rozšířily tak masově, že je možné mluvit o pandemii, která zuří celé dekády, přičemž převrací přirozený pořádek věcí. V britské vládě se udály zajímavé věci ohledně indoktrinace a homopropagandy. Kabinet Borisa Johnsona pravděpodobně odstoupí od experimentů s transgender dětmi a mládeží. To by bylo skutečně vynikající, vážení a milí přátelé, a potvrzovalo by to i ten můj odhad, že společně s liberalismem se musí zákonitě zhroutit i tyto nelidské, přímo zvířecí agendy. Aktivisté homopropagandy jsou v Británii v šoku. Britská ministryně pro rovnost Liz Trussová oznámila, že její vláda může přijmout právní rozhodnutí na ochranu nezletilých před rozhodnutími, která není možné zvrátit, jako je hlavně změna pohlaví. Už déle se totiž vyskytuje u osob, které absolvovaly hormonální a chirurgickou změnu pohlaví, zvýšený výskyt depresí, sebevražd, užívání drog. Stále více narůstá počet těch, kteří by se chtěli vrátit zpátky k původnímu pohlaví. Ministryně Trussová oznámila, že toto léto se uskuteční vládní reforma britského práva, která umožní lidem s poruchami rodové identity změnit legálně rod. Trussová se domnívá, že dospělí by měli mít svobodu rozhodovat o svých životech, jak to oni sami považují za vhodné, ale je přesvědčená, že ačkoliv se lidské rozhodovací schopnosti stále formují, člověk by měl být chráněn před nezvratnými rozhodnutími, kterých může později litovat. Britské pro-life organizace přivítaly slova zástupkyně vlády. Považují to za znak změny směrem ke zdravému rozumu a odklon od extrémismu a fanatismu po dobu vlády Terezy May, uvedl dr. Tom Rogers, britský ochránce života, ředitel vzdělávání ve Společnosti pro ochranu nenarozených dětí. Dr. Rogers však dodal, že změny by měly jít ještě dál. Mládež by měla být také chráněná před škodlivou propagandou LGBT sponzorovanou vládou, uvedl. Vyzval k obnově práva rodičů rozhodovat o tom, zda se jejich děti budou účastnit povinných hodin sexuální výchovy, v závorce, které byly povinné pro všechny typy škol bez výjimky, které jsou teď nasycené extremismem LGBT, který v mnoha školách pronikl téměř do všech učebních osnov. Podle Rogerse by měl zákon lépe chránit dospělé. Mnoho lidí lituje rozhodnutí, která přijali pod vlivem propagandy, která způsobila nezvratné změny v jejich těle.
případě lidí, kteří mají psychologické problémy týkající se jejich sexuální identity, by se v první řadě měl klást důraz na pomoc takovýmto lidem vrátit se k plnému biologickému přijetí, zdůrazňuje doktor Rogers. Tato otázka je aktuální i na Slovensku, kde do škol pronikla tato propaganda na základě aktivit některých mimovládek, jakož i na základě určité míry svobodného určení obsahu některých předmětů. Někteří aktivní učitelé sami iniciativně indoktrinují homoideologií děti a žáky, čímž porušují práva dětí i rodičů. Jaké kroky podnikne vláda Slovenské republiky Igora Matoviče, ministři zdravotnictví a školství, aby ochránili slovenské děti a mládež před virem antropologické revoluce v oblasti sexuality a rodovou ideologií? Ptá se pan René Balák, který pro nás napsal tento článek. No, vláda Igora Matoviče toho na Slovensku asi mnoho kladného nepodnikne. Je to tak, jak čtu občas ty články, nikoli v letem světem, ale pro sebe, tak je to asi opravdu velká katastrofa a mnoho Slováků i těch, kteří volili stranu OLANO a její představitele si už nyní sype popel na hlavu. Dnes na serveru, ale bylo to i jinde, pluska.sk jsme se dozvěděli. Aktuálně protest v Bratislavě. Slováci se bouří proti Matovičovi a jeho opatřením. Prvomájový protest v Bratislavě. Slováci dnes vyjádřili svou nespokojenost se státní karanténou. Slováci dnes na osobních, nebo tedy v osobních automobilech protestovali, čímž vyjadřovali svou nespokojenost se státní karanténou. Kolona aut se objevila ve vícero ulicích Bratislavy. Voliči na sebe upozorňovali hlasitým troubením a někteří podle informací bratislavských novin křičeli slova "Vzbuďte se, Slováci!" a z jednoho vozidla bylo slyšet i výkřik "Odvolat Matoviče!" Facebooková stránka Zomry informovala i o tom, že někteří protestovali před parlamentem a křičeli hesla "Stop státní karanténě" či "Stop 5G síti". Tak pokud se jedná protestování proti vládě, kterou si nedávno zvolili, tak tam je to zcela pochopitelné a na místě, ale jinak, jak víme, tak protesty, jakékoliv demonstrace a podobně moc účinné nejsou. Tak uvidíme, jak se to bude na Slovensku vyvíjet dál. Vládu tam mají asi nejliberálnější, jakou si vůbec lze představit, takže k Majdanu takzvanému by to snad vést nemělo. Tak uvidíme a budeme doufat, že nespokojenost lidí bude natolik patrná, že bude nutné udělat změny, které potom už budou k lepšímu. A to všechno hlavně bez nějakých velikých demonstrací, protože to vždy zavání nepokoji a násilím a hlavně také bez nějakých sakrálních obětí, jak jsme toho byli na Slovensku už svědky v případě vraždy Jána Kuciaka, který byl pouze vyhlídnutou obětí, jež měla sloužit ke svržení vlády. Na hlavních zprávách ještě zůstaneme a podíváme se ještě jednou do Velké Británie. Británii ohrožuje nepříjemná ekonomická krize. Pandemie koronaviru ohrozila výrazným způsobem ekonomiku Británie. Dnes Britové evidují přibližně 26 tisíc obětí koronaviru. Nakazilo se 160 tisíc osob. Podle tvrzení hlavního ekonoma britské centrální Bank of England Andrewa Holdna ohniskem krize ale nebudou finanční trhy, ale v první řadě pracovní síla, které bude v Británii nedostatek.
Podle Andrewa G. Holdna, kterého v roce 2014 britský týdeník Time označil za jednoho ze 100 nejvlivnějších světových osobností, bude v Británii velmi bolestné, hlavně období prvního a druhého kvartálu tohoto roku. Do června 2020 Británie zažije strmý ekonomický pád. Dnes Británie kryje 80% výplat pracovníků firem nejvíce postižených epidemií. Jde téměř o 190 tisíc podniků s přibližně 1,5 milionem zaměstnanců. Firmy požadují 4,2 miliard liber a britská vláda rozpracovala plán pro získání laciných úvěrů. Pro malé a střední živnostníky ručí britská vláda za půjčky až ve výšce 80% sumy, Němci garantují 100%. Holden tvrdí, že dnešní krize postihne nejvíce ne finanční trhy, to je strašné, ty finanční trhy, které sami o sobě jsou pod vodem, jak hrom, je to ruleta, je to kasíno, tak ty postiženy nebudou, ale lidé postiženi budou, no tak jako vždycky. Tak ještě jednou, dnešní krize postihne nejvíc ne finanční trhy, ale pracovní sílu a možnosti, jak na krizi reagovat, jsou značně omezené. Jde o finančně náročné období, ve kterém je třeba udržet plynutí peněžního toku. Británie předpokládá, že situace se začne vracet do normálu v druhém květnovém týdnu. V případě, pokud by restrikce trvaly déle, hrozí Británii až 35% propad. Vládní dluh by dosáhl astronomických 273 miliard liber, což je přibližně 14% HDP. Britové se však obávají úplně svou ekonomiku otevřít, protože se obávají druhé vlny koronaviru, která by mohla mít tragické následky. Jak bude restart ekonomiky vypadat, je otázka. Podle Holdna se mluví o křivkách typu V, dvojité V a L. Křivka V znamená, že se situace vrátí rychle do normálu. Křivka dvojité V počítá s vlnami růstu a poklesu, což by mohlo nastat při druhé vlně koronaviru. L znamená černý scénář, kdy se ekonomiku nepodaří dlouhou dobu restartovat. Britská vláda však ví, že má v rukou černého Petra a odpovědnost před občany ponese ona. Holden se obává i inflace, poukazuje na klesající ceny ropy i libry, přičemž ceny některých druhů zboží rostou kvůli nedostatku na trhu. Zdražily těstoviny či paracetamol, léky typu Paralén a Panadol. Tyto komodity na britských trzích chybí. Článek napsal František Olčaj. No, pokud se týká té krize, tak zdá se, že to bude opravdu velice, velice ostré a to všude na světě. Já na rozdíl od pisatele toho článku si nemyslím, že to tentokrát odnesou jen lidé, odnesou to i někteří boháči, zejména bažiny to odnesou, čili každý, kdo má teď ještě velké peníze z amerických státních elit, tak s největší pravděpodobností o ně přijde. Tito lidé by při troše štěstí mohli přijít i o svobodu, takže peníze s tím půjdou také a i všichni z té struktury, kteří dosud neuposlechli těch různých náznaků a varování a nepřevlékli kabát a nepřidali se ke globálnímu zákulisí nebo k tomu globálnímu prediktorovi, jak tomu někdy říkáme, tak domnívám se, že všichni tito lidé to odnesou i finančně. Jinými slovy, že se bude brát samozřejmě chudým, bude se brát střední třídě, ale bude se brát také některým bohatým. Jak to dopadne s těmi bohatými, které budou potřebovat, to přesně nevím. Buď ještě zbohatnou, ale to si tak úplně nemyslím, protože ta situace
situace je skutečně vážná a zase globální elity potřebují, aby byla alespoň jakž takž stabilní, aby nebyly nepokoje a nedocházelo k chaosu. Takže si myslím, že ti globalisté, kteří spolupracují s globálním zákulisím, kteří přímo vykonávají jeho příkazy, tak těm jejich majetek zůstane, anebo možná, že trochu mírně se třeba sníží, ale třeba se mýlím, třeba si zase ještě nahrabou, všechno je možné, ale ti, proti kterým se teď bojuje a kteří budou odstaveni od moci, tak ti, jsem přesvědčena, o svůj majetek přijdou a to nebudou malé peníze, vážení a milí přátelé. To jsou struktury, to jsou statisíce lidí, možná i miliony v jednotkách, možná v desítkách, to se těžko odhaduje, ale vezměte si, to nejsou jenom Clintonoidi a ti lidé, kteří pracují v administrativě USA, ale to jsou lidé po celém světě, na ambasádách, v neziskových organizacích a tak dále. To jsou ohromné počty lidí, kteří drtivou většinou mají dost velký majetek. Samozřejmě se to liší, někdo má zase víc, někdo méně. Čili krize bude opravdu zřejmě výživná, uvidíme, jak to zvládneme u nás, prozatím to nevypadá zrovna nejlépe, vláda zatím sanuje spíš bohaté než chudší lidi, na druhou stranu je to logické, ne že bych se kohokoliv chtěla zastávat v žádném případě, ale dokud neproběhne hlavní nějaký střet na světové úrovni, kde budou americké státní elity odstaveny od moci, tak se u nás budou také držet a ta vláda bude moci dělat jenom taková opatření, aby maximálně taková, aby se vlk nažral a koza zůstala celá a prozatím ještě bohužel musí jít těm podpindosníkům, takzvaným těm slouhům amerických státních elit do značné míry na ruku. To je vidět u všech těch opatření, která zatím proběhla. Na druhou stranu je tady jaderná elektrárna Dukovany, kde se hraje o hodně a tam prozatím vláda činí takové kroky, aby jaderná energie tady u nás mohla být rozvíjena, ale nedochází k výběrovému řízení, protože v tuto chvíli jsme ještě zapleveleni těmi slouhy Američanů, čili musí se počkat na dobu, kdy bude alespoň nějaký ten plevel už vytrhán a potom se bude moci teprve začít jednat o tom, aby to stavěla nějaká solidní firma, nejlépe samozřejmě Rosatom. V tuto chvíli, kdyby se začalo jednat o zakázce, tak ji Rosatom nedostane. Protože by to vedlo nejspíš, když ne ke svržení vlády, tak minimálně k veliké destabilizaci a k pokusům o Majdan a o další diverze a to by rozhodně nebylo dobře. To je něco, co v žádném případě nemůžeme potřebovat. Když jsme u té ekonomiky, tak si přečteme článek z Pravého prostoru z dneška. 3 důvody, proč právě teď zrušit daň z nabytí nemovitosti. Článek napsal pan Lukáš Kovanda. V rámci jednání Národní ekonomické rady vlády diskutujeme s vládními představiteli, kromě jiného, také o zrušení daně z nabytí nemovitosti. Realitní trh žije představou, že zrušení této daně je už v podstatě hotovou věcí. Zájemci o nemovitost nyní mnohdy vyčkávají, kdy se tato představa změní ve skutečnost a oni budou moci ušetřit. Jenže ve skutečnosti zrušení daně ničím jednoznačným není. Ministerstvo financí jej sice jednoznačně podporuje, avšak
však proti se staví zejména sociální demokraté. Upozorňují na výpadek 13 miliard korun, který by zrušení daně ve veřejných rozpočtech způsobilo. Premiér signalizuje ochotu daň nerušit a ani NERV samotný se za zrušení nestaví nějak jednotně. Přesto je třeba objektivně říci, že právě nyní je pro zrušení daně velmi příhodná doba z několika důvodů. V tomto s panem Kovandou nesouhlasím. Budu číst a vysvětlím vám, jaký názor na to mám já. Za prvé, realitní trh se v době koronakrize ocitá pod tlakem, zamrzá. Vyčkávání realitního trhu, až vláda daň zruší, pochopitelně k zamrzání znatelně přispívá. Jestliže se v realitách točí méně peněz, než by mohlo, prohlubuje to celkový objem nominálních výdajů v ekonomice a tedy to prohlubuje propad letošní nominálního hrubého domácího produktu. Zamrzání realitního trhu z důvodu nejistoty ohledně daně z nabytí nemovitosti tak prohlubuje probíhající historický propad tuzemské ekonomiky. Úplně zbytečně. Tak v tomto bodě souhlasím a jdeme dál. Za druhé, v době, kdy se nemovitostní trh dostává pod tlak, je pravděpodobnější než jindy, že se snížení daně promítne do skutečného snížení celkové ceny nemovitosti. Zatímco v ekonomicky příznivých časech se stává, že při zrušení daně zůstane celková cena beze změny, to znamená, že vlastní cena nemovitosti stoupne o úsporu na daně, se podělí kupující a prodávající, v méně příznivých časech, jako je tento, se vlastní cena nemovitosti měnit spíše nebude. Jinými slovy, bydlení bude skutečně dostupnější, v řadě případů třeba o 100 000 korun. Kupující tedy také může ponížit své úspory o peníze získané tímto ponížením, použít k útratě jinde v ekonomice. Může je utratit za dovolenou, za nákup spotřebního zboží, nebo bude jen častěji chodit do restaurace, až se ekonomika otevře. To vše by ekonomice pomohlo v době zotavování z koronakrize, neboť by jí to poskytlo dodatečnou likviditu, tedy dodatečné peníze, a umožnilo zmírnit propad nominálního hrubého domácího produktu. Za třetí je vidět, že vládě činí značné potíže likviditu do ekonomiky dodávat. Například programy COVID-1 nebo COVID-2 vykazují pramalý podpůrný efekt. Pokud vláda, respektive veřejné rozpočty, tedy kvůli zrušení daně z nabytí nemovitosti přijde o 13 miliard, jak argumentují sociální demokraté, jaká je to vlastně škoda? Zdá se totiž, že je příhodnější nechat zvláště právě v této náročné době těchto 13 miliard v kapse lidem, ať s nimi naloží dle svého. Sami nejlépe vědí, jak a za co je utratí. Podpoří tak sami ekonomiku přirozeným tržním způsobem, a to namísto vlády, jejíž administrativní podpora má zatím dost nejasný efekt. Tolik pan Kovanda, a já si myslím, že toto opatření je úplně nesmyslné, ačkoliv to, co jsme četli, tak má jistou logiku. Nicméně 13 miliard korun je opravdu hodně. Hodně peněz a je mi velice podezřelé, že tento krok, který rozhodně měl logiku už v daleké minulosti, vláda nikdy neudělala z toho důvodu, že je to velká položka v rozpočtu, která by chyběla. Takže se k tomu chce odhodlat právě nyní. Já se domnívám, že je to proto, že už jsou zde společnosti, které jenom budou čekat na to, až lidem dojdou peníze, až lidé nebudou moci splácet hypotéky a potom tito lidé či společnosti začnou ty nemovitosti nejen relativně levně nakupovat, ale zároveň ještě za ně ani do rozpočtu nebudou platit daň. Takže ten, koho vláda každopádně
tímto rozhodnutím podpoří, jsou opět ti bohatí a nikoliv ti lidé, kteří už jsou anebo se brzy dostanou do problémů. To je můj názor. Jsem o tom přesvědčená už hodně dlouho. Totiž s politikou naší vlády, současné i těch předchozích, a daňového zatížení, které je jedno z nejvyšších na světě, najednou a ještě ke všemu v tuto chvíli, ve chvíli, kdy je krize, odpustit nebo zrušit daň z převodu nemovitosti, no to mi tedy vůbec nejde dohromady. A jediné, co dává smysl, je to, že krkavci a hyeny se už houfují a snášejí a čekají na to, až se trh pohne, a on se pohne, protože lidé nebudou mít peníze a budou muset prodávat nemovitosti. Nesmírně ráda bych se mýlila, ale to je to jediné, co dává jakous takous logiku. Na druhou stranu, nekřivděme vládě dřív, než dojde k finálnímu rozhodnutí. Třeba je to opět určitá hra, kdy jisté klany tlačí naši vládu do podobných rozhodnutí a vláda pouze, v uvozovkách pouze, manévruje. Znovu opakuji, v tuto chvíli rušit daň z převodu nemovitosti se mi zdá jako naprostá hloupost a dokonce nehoráznost, protože to uleví kupujícímu především, a to je ten bohatý, který čeká na to, až lidé budou muset prodávat své těžce nabité byty a domy. Smysl by to mělo jenom u nových domů, jsem si uvědomila. Tam prodává developer, který zřejmě finanční nouzi nemá, ale zase v tuto chvíli, aby o ty peníze náš rozpočet přišel, já nevím. Je to tak obrovská položka pro obyčejného člověka? Dosáhne takový člověk díky tomu na hypotéku a bude si moci koupit takový byt nebo dům, když nebude zatížen 4% daní? Já si nemyslím. Já skutečně jsem přesvědčená o tom, že je to v podstatě tunel opět na náš stát, že se tím zruší příjem státu z daně z převodu nemovitosti a půjde to do kapsy někomu, kdo už si brousí zuby na naše nemovitosti. A to obyčejní Češi, kvůli kterým se to údajně dělá, nejspíš nebudou. Teď jedna z těch lepších zpráv. Po tříměsíční odstávce je třetí blok jaderné elektrárny zase v provozu. ČTK informuje o tom, že třetí blok jaderné elektrárny Dukovany začal po tříměsíční přestávce znovu dodávat elektřinu. K odstavení došlo kvůli plánované výměně části palivových kazet, kontrolám a servisu. Mluvčí dukovanské elektrárny Jiří Bezděk uvedl, že první turbínu v bloku znovu připojili v noci, v současné době pracují na připojení druhé turbíny, zbylé tři bloky Dukovan jsou v provozu. Poznamenává se, že elektrárna Dukovany s celkovým instalovaným výkonem 2040 MW pokrývá pětinu spotřeby elektřiny v Česku. Letos zatím dodala 4,06 TWh elektřiny. První blok elektrárny byl uveden do provozu před 35 lety 3. května 1985. Portál o energetice u této příležitosti připomíná, že plány na výstavbu Dukovan se začaly rýsovat ve druhé polovině 60. let ve spolupráci se Sovětským svazem. Příslušná mezivládní dohoda byla podepsána v dubnu 1970. Podotýká se, že v Dukovanech byly původně čtyři tlakovodní reaktory,
WWR 440/213, každý o instalovaném výkonu 440 MW. Celkový výkon elektrárny byl tedy 1760 MW. Po modernizaci v letech 2005 až 2012 byl výkon každého z reaktorů zvýšen na 500 MW a celkový instalovaný výkon Dukovan je nyní 2040 MW, čímž elektrárna pokrývá, to už jsme říkali, pětinu spotřeby elektřiny v zemi. V České republice se již dlouhodobě diskutuje o stavbě nového jaderného bloku. Letos v březnu společnost ČEZ, která je provozovatelem elektrárny, předala Státnímu úřadu pro jadernou bezpečnost žádost o povolení umístit stavbu nového jaderného zdroje u Dukovan. Jedná se o dva bloky s reaktory o elektrickém výkonu do 1200 MW. Tento týden jsme již informovali o tom, že kabinet přijal návrhy dvou smluv mezi vládou a ČEZem o stavbě nového bloku v Dukovanech pro jednání o notifikaci s Evropskou komisí. Vedle zastřešující dohody byla schválena i smlouva, která definuje územní povolení k umístění stavby i výběr dodavatele do roku 2024. Podle vicepremiéra a ministra průmyslu a obchodu Karla Havlíčka v ní stát poskytuje možnost společnosti ČEZ odprodat mu celý projekt. Jedná se o krajní řešení pro případ, že by se Česká republika za 4 roky rozhodla, že v projektu nechce pokračovat. Poté by projekt přešel do vlastnictví státu, který by uhradil ČEZu ztracené náklady. Havlíček uvedl, že o financování stavby pátého bloku chce mít vláda jasno do konce května. Předpokládá se, že stavba bloku by mohla být zahájena v roce 2029. Uvedení do provozu by se mohlo uskutečnit v roce 2036. Co se týče nákladů na výstavbu nového jaderného bloku, patřičná částka se odhaduje na 140 až 160 miliard korun. Přesnější sumu ukáže chystané výběrové řízení na výstavbu, jehož by se měly zúčastnit americký Westinghouse, korejský Korea Hydro and Nuclear Power, ruský Rosatom, čínský CGN a francouzský EDF. Tak doufejme, že to vyhraje Rosatom, ale na to si budeme muset ještě chvíli počkat, jinak bych se tak úplně nebála o to, že by globální zákulisí dovolilo Westinghouse tady stavět, protože by riskovalo velkou ekologickou katastrofu uprostřed Evropy. To si myslím, že si nedovolí, že k tomu nedojde. Další dobrá zpráva. Zeman půl hodiny hovořil se Si Ťin-pingem. Víme o čem. Prezident Miloš Zeman dnes hovořil několik desítek minut s lídrem Číny Si Ťin-pingem. Tématem byl koronavirus a pozvání na návštěvu do Číny, informoval hradní mluvčí. Mluvčí hradu Jiří Ovčáček na svých sociálních sítích sdělil, že prezident Miloš Zeman dnes okolo půl hodiny hovořil s čínským lídrem Si Ťin-pingem. To dnes je, myslím, včera, ten článek vyšel včera. Včera večer na Sputniku. Rozhovor s prezidentem Čínské lidové republiky, který prezidenta republiky telefonicky kontaktoval, to znamená, že volal pan Si a nikoliv pan Zeman, trval zhruba 30 minut. Prezident republiky a prezident ČLR si vyměnili informace o situaci ve svých zemích v souvislosti s pandemií koronaviru a podpořili úsilí v boji s touto nemocí, napsal na svém Facebooku Ovčáček. Zeman podle slov svého mluvčího poděkoval za poskytnutou humanitární pomoc. Prezident Čínské lidové republiky poděkoval za poskytnutou humanitární pomoc.
Darovací listinu předal v únoru v Pekingu vedoucí kanceláře prezidenta republiky Vratislav Mynář. Následně byla část letecky přepravena do ČLR. V situaci, kdy Českou republiku zasáhl koronavirus, ČLR se druhé části humanitární pomoci vzdala, prohlásil Jiří Ovčáček a dodal. Prezident republiky v telefonickém hovoru potvrdil účast na summitu 17+1. Uskuteční se pravděpodobně na podzim tohoto roku. Miloš Zeman také údajně poděkoval za pozvání na návštěvu Číny. Čínský lídr údajně nebyl jediný, s kým český prezident hovořil. Prezident republiky také poděkoval za pozvání na oficiální návštěvu ČLR. V období pandemie koronaviru už prezident republiky telefonicky hovořil s prezidentkou Slovenské republiky Zuzanou Čaputovou, prezidentem státu Izrael Ruvenem Rivlinem a prezidentem Slovinské republiky Borutem Pahorem, uzavřel Jiří Ovčáček. Tak o čem pak asi jednali? Jak je vidět, tak pan prezident pracuje opravdu intenzivně. Doufejme, že ve prospěch naší vlasti, našeho národa, naší krásné České republiky. Věřím tomu, že ano. A teď ještě jedna zpráva ze Sputniku. Létá do Bruselu žalovat, vypovídá smlouvy s Čínou nebo přejmenovává ulice. Podle Prokopa Praha kvůli Hřibovi trpí. Server Parlamentní listy zveřejnil rozhovor s pražským opozičním zastupitelem, místostarostou Prahy 11 Ondřejem Prokopem z hnutí ANO, v němž se jednalo o současných postupech vnější a vnitřní politiky České republiky s přihlédnutím k následkům pandemie. Dál to číst nebudeme, ale zdá se mi, že by to mohla být jedna z prvních vlašťovek, které povedou nakonec ke svržení lidí, jako je pan Hřib. Jak víme, řízení je především informační proces, takže všechny informace tohoto typu jsou důležité. Jedná se o formování informačního pole. A další zpráva tohoto typu, také ze Sputniku, ruské velvyslanectví obvinilo USA z přepisování dějin vítězství. Velvyslanectví Ruska v USA vyzvalo Washington, aby se vzdal realizace pseudohistorických programů zaměřených na přepisování dějin vítězství ve druhé světové válce. Došlo k tomu poté, co byly podmínky jednoho podobného programu zveřejněny na webu amerického zastupitelství v Maďarsku. V popisu soutěže o granty amerického ministerstva zahraničí věnované 75. výročí vítězství ve druhé světové válce se potenciálním uchazečům navrhuje, aby se soustředili mimo jiné na příběhy konkrétních lidí a na ústní svědectví, včetně projevů humanismu a odporu a také krutosti a spolupráce v průběhu holokaustu, a to jak za druhé světové války, tak i pod tyranií Sovětského svazu. V 75. výročí velkého vítězství podniká americké ministerstvo zahraničí další pokus o revizi dějin. Pokouší se zapomenout na rozhodující přínos národů Sovětského svazu k vítězství nad nacismem a zastavení holokaustu. Vyzýváme americkou stranu, aby se vzdala vědomě lživých, nečestných a pseudohistorických programů. Uvádí se v příspěvku na stránce ruského velvyslanectví na Facebooku. Podtitulek: Odpověď ruského ministerstva. Náměstek ministra zahraničí Ruské federace Sergej Ryabkov vyslovil dříve názor, že se USA pokoušejí využít přepisování dějin ve vlastní prospěch. Máme velké množství příkladů vědomého podceňování úlohy Rudé armády ve vítězství nad společným nepřítelem v letech druhé světové války, řekl Ryabkov v
v interview pro časopis Mieždunarodnaja žízň. Vidíme přitakávání těm, kteří se v rozporu s rozhodnutími Norimberského tribunálu a všech následujících rozhodnutí na toto téma snaží stavět vedle sebe Moskvu a Berlín při projednání tématu odpovědnosti za rozpoutání druhé světové války a tak dále, dodal náměstek ministra zahraničí Ruské federace. Vážení přátelé, tyto jejich útoky na přepisování dějin jim nakonec zlámou vaz. Američanům a vůbec všem. Všimněme si, s jakou vervou a také tedy obratností se snaží si to vítězství přisvojit a vedle toho ještě tak jako mimochodem udělat z Ruska ty největší tyrany pod sluncem za pár let, pokud by se jim to nezatrhlo, ale ono se jim to zatrhne, Rusové jim to zatrhnou, ale jinak by za pár let tvrdili, že Sovětský svaz napadl hodné Německo. Jenomže, jak víme, zlo si nemůže pomoct, musí neustále lhát a podvádět a krást a případně také vraždit a můžete to těm lidem říkat horem dolem a mohou vidět jakákoliv znamení a stejně toho nenechají. Jedna velmi hezká příhoda na toto téma se stala včera. Polská kachna narušila cvičení amerických vojáků a zachránila sovětský tank. Ostrou střelbu amerických vojáků během cvičení v Polsku narušila prolétající kachna, která skřížila dráhu protitankové raketě TOW, směřující na vyřazený sovětský tank T-55. Střela tak vybuchla ještě před dosažením vytyčeného cíle. Zásah byl osudný i pro kachnu, která neměla šanci srážku přežít. To je nádherně symbolické. Za prvé to ukazuje, že Američané by měli nechat toho neustálého v uvozovkách pošťuchování Ruska, protože dopadnou špatně a špatně dopadne bohužel také polská kachna, která by mohla v této příhodě symbolizovat polské elity, které stále spolupracují s bažinami, s vidinou nějakého Velkopolska nebo já nevím čeho, a tak škodí všem okolo a samozřejmě nejvíce Rusku. Nepodaří se jim to, alespoň tento výjev to krásně ukazuje a doufejme, že to tak dopadne. Nepodaří se jim to, Američané se na nic nezmohou a polská kachna si rozbije ústa, řečeno tedy velmi měkce. Zatímco ruský tank nebo sovětský tank zůstal nedotčen. Tuto příhodu, kdyby chtěl někdo vymyslet, tak domnívám se, by neměl vůbec šanci, když si uvědomíme kachna, pan Kačinský. Ještě jsem našla v jedné z diskuzí, že tomu tanku se říká sedící kačka a že na to stříleli Američané špičkovou protitankovou zbraní a stejně ho netrefili, díky tedy, jak už víme, té polské kachně. A zároveň kachna, to je také dezinformace, novinářská kachna, takže ze všech stran to vypadá, že a doufejme už brzy bude všem těm lžím učiněna přítrž. Víme o tom, jak Rusko odtajňuje archívy, také Vatikán odtajnil nějaké archívy, takže pravda postupně vychází a ještě nějakou dobu bude vycházet najevo. Podíváme se do Německa a nic příjemného to nebude. Včera na serveru arfa.cz vyšel článek s tímto titulkem. To snad ne. Německo chce zavést průkazy imunity COVID-19. Nemáš kartu? Tak zmiz.
šokující krok k celoplošné vakcinaci a čipu pod kůží podle Billa Gatese. Kritici odkazují na nejtemnější kapitolu německé historie. Německo chce zavést imunitní kartu COVID-19. Z toho by vyplývaly různé výhody a současně diskriminace těch, kteří tuto kartu nemají. Například zákaz cestování či vykonávání některých profesí. Odborníci to považují za razantní krok k celoplošné celosvětové vakcinaci. Německá spolková vláda dnes, tedy včera, ten článek je ze včerejška, schválila návrh zákona, který by umožňoval vlastnictví průkazů imunity proti COVID-19 pro každého, kdo tuto nemoc prodělal a má vyvinuté protilátky. Šokující zprávu přinesl deník Süddeutsche Zeitung, což není dobrá zpráva, protože Süddeutsche Zeitung jsou periodikem pod vlivem globálního prediktora, nebo tedy globálního zákulisí. Ministr zdravotnictví Jens Spahn, CDU, řekl, že tyto karty mohou Němcům usnadnit život na mnoha místech, když budou mít důkaz, že jsou imunní. Kritici upozorňují, že by to mohlo přinést děsivé důsledky, například zákaz v přístupu na určitá veřejná místa pro ty, kteří COVID průkazy nemají, nebo potíže v zaměstnání. Stát Severní Porýní Vestfálsko již testuje digitální kartu imunity, díky níž by uživatelé mohli propojit výsledky svého testu COVID-19 s mobilní aplikací a poskytnout tak orgánům databázi, kde by mohli zkontrolovat, zda je osoba imunní. Předpokladem pro zavedení zákona o COVID kartách je existence vědeckých důkazů, že lidé nemohou onemocnit znovu, uvedl spolkový ministr zdravotnictví Jens Spahn. Klíčovým zde bude stanovisko Světové zdravotnické organizace WHO. Tato organizace je nyní pod kontrolou Billa Gatese, který patří mezi její největší dárce. Dosud byly největším sponzorem Spojené státy, které však financování ukončily kvůli podezřelému chování WHO. Je též vyšetřován hlavní virolog USA Anthony Fauci, který stál za všemi epidemiemi posledních 40 let, SARS, AIDS a tak dále, kvůli podezření ze spolupráce s Billem Gatesem. No a ještě zde stojí, že Bill Gates řekl, karanténní opatření budou trvat, než budeme mít vakcínu. To se stane nejdříve za rok, ale spíše až za dva, uvedl Bill Gates, druhý nejbohatší člověk na světě. Na druhou stranu zase víme, že koluje petice v USA, která požaduje prošetřit Billa Gatese a jeho aktivity a nedávno jsem viděla, že petice má už 500 000 podpisů, takže během několika dní několikanásobně překročila požadavek, který činí asi 100 000 podpisů, aby se tou peticí musel Kongres a další úřady USA zabývat. Takže je zde naděje, že naopak přes Billa Gatese budou vyšetřováni i další lidé, například Clintonovi a podobně. Jinak tady na tom je nepříjemná ta věc, že pokud se týká nového světového řádu a zotročení lidstva, tak v tomto se cíle amerických státních elit a globálního zákulisí naprosto shodovaly. A to, že teď tyto dvě strany proti sobě bojují, znamená, že není možné všechna ta opatření jen tak jednoduše a rychle zavést, ale na druhou stranu není vůbec v rozporu s těmi původními plány cokoliv, co se v tomto směru děje. To znamená omezování osobní svobody lidí a příprava na vakcinaci a čipování a vytvoření elektronického koncentráku a sledování
obyvatelstva na každém kroku a vyhodnocování chování lidí a zavádění kreditních systémů, jak se to testuje například v Číně a podobně. To všechno je agenda nového světového řádu, které se globální prediktor určitě nevzdá, jenom ji nebude moci zavést s takovou rychlostí a razancí, jak to plánoval. A to díky tomu, že jednak se mu americké státní elity vymkly z rukou, a za druhé je tady Rusko se svou koncepcí, které prosazuje zcela jiné cíle. Pokud se týká globálního prediktora, tak určité cíle v tuto chvíli musel odložit. To je například islamizace Evropy i islamizace Ruska, která byla plánovaná. Oni chtěli rozrušit a vyvolat chaos nejen v Evropě, ale také v Rusku a vyvolat všude občanské války a tím se zmocnit veškerého bohatství Ruska a zničit obyvatelstvo jak v Rusku, tak v západní Evropě, to všechno znáte. Od toho museli upustit i od genderismu, alespoň dočasně, a od LGBT agendy, protože v tuto chvíli, tak jak se situace vyvinula, tak je potřeba národní státy naopak stabilizovat. Ale další plány, alespoň to tak vypadá, jsou stále v běhu, nejen ze setrvačnosti, ale zkrátka a dobře prozatím běží jejich příprava i realizace a k tomu patří právě omezování osobní svobody, i ta vakcinace a případně i čipování. Je zde však velká naděje, kterou představuje především Rusko, ale jak doufáme, tak i Donald Trump a Xi Jinping. Těmto třem mužům, Vladimíru Putinovi, Donaldu Trumpovi a Xi Jinpingovi, říká pan Panarin, ruský analytik a politolog, tři bohatýři, a věří tomu, že tito tři lidé pracují na záchraně světa tak, aby zlo bylo už konečně zničeno a aby lidé mohli žít normálně a státy, aby spolu mohli normálně, vzájemně, výhodně spolupracovat. Asi jste zaznamenali, že došlo k velkému výbuchu ve Spojených státech amerických, kde ozbrojení občané obsadili budovu státního kapitolu nebo pokusili se o to v Michiganu. Stalo se tak po vyjádření Gretchen Whitmerové, která chtěla prodloužit zákaz vycházení do půlky května. A když to lidé slyšeli, tak popadli zbraně a shromáždili se v kapitolu na protest proti koronavirovým opatřením. Ale mezitím na Breitbartu vyšla zpráva o tom, že Kongres státu Michigan odmítl prodloužit nouzový stav a místo toho stíhá guvernérku. To všechno podle mého názoru nejsou dobré zprávy, jakkoliv se může zdát být sympatickým, že si Američané nechtějí nechat diktovat opatření, která považují za přehnaná, nebo z jakého důvodu nechtějí sedět doma, potřebují vydělávat peníze a tak dále. Ale takováto shromáždění v sobě vždy nesou potenciál násilí a krveprolití, takže to není podle mého názoru nic dobrého, ba naopak. A jsme zase u toho, buď se Donaldu Trumpovi podaří přeformátovat Spojené státy americké v klidu, snížit spotřebu a přesvědčit lidi o tom, aby tu situaci řešili konstruktivně, začali si znovu budovat svůj průmysl a starat se o svou půdu a zároveň rozumně snížili spotřebu
a začaly se rozvíjet takovým tím normálním lidským směrem, a nebo druhá možnost, bohužel, je občanská válka. A pokud by ve Spojených státech došlo k občanské válce, tak tam zřejmě nezůstane kámen na kameni. Valerij Pjakin o tom hovořil několikrát, že když se to tam nepodaří vyřešit smírně a v klidu, takže skutečně může dojít i na scénáře typu filmu Šílený Max. Dokonce jednou hovořil Valerij Pjakin o tom, že zeď mezi Mexikem a USA se nestaví kvůli tomu, aby nemohli imigranti dovnitř do Spojených států, ale proto, aby Spojené státy v případě toho krvavého scénáře a chaosu bylo možné zcela uzavřít, aby ta apokalypsa se nerozšířila dál. Tak držme palce, ať se Donaldovi Trumpovi už podaří zatknout a začít vyšetřovat nějaké ty pindosy, ty americké státní elity, neokony, bažiny, močály, nebo jakkoliv to nazveme, a ať se mu povede tu situaci zvládnout. A teď tady vidím článek na Facebooku Rothschild. Donald Trump hrozí, že zničí nový světový řád. Bohužel teď nemám čas se podívat do nitra toho článku. Podívám se potom a v pondělí vám řeknu, co tam stojí. To by také nebylo úplně dobré, pokud by si globální elity či globální zákulisí uvědomilo, že Trump může jednat ještě jiným způsobem, než jak je mu uloženo, protože on je vyslancem a reprezentantem globálního zákulisí. On plnil od počátku úkoly globalistů. Tak jestli už globalisté přišli na to, že nejedná zcela v zájmu nebo úplně přesně v intencích zadaných příkazů, tak by to nebylo dobré. Na druhou stranu nemůžeme čekat, že globalisté se svými zkušenostmi a inteligencí takové věci neodhalí. Tak uvidíme. Ta situace je nesmírně složitá. Ale zase v tomto už významně kryjí záda Američanům, nebo tedy Donaldovi Trumpovi a silám, které s ním spolupracují, Rusové. Dnes na Nové republice vyšel článek Jakov Kedmy. USA nebudou mít čas ani mrknout. Nezůstane ani prach. Článek vyšel včera. USA nebudou mít čas mrknout, nezůstane po nich ani prach, ani nevědí, co na ně čeká. Hlavní dynamikou současné mezinárodní situace je relativní globální oslabení Spojených států a touha Ameriky, aby se to nestalo a za každou cenu si udržet tuto globální dominanci. Hrozba podle jejich názoru pochází především z rostoucího centra vlivu Ruska. Rusko samotnou skutečností své existence, přítomností silného jaderného potenciálu, představuje hrozbu pro globální dominanci USA. Ve světě už všichni vidí, že Spojené státy vypadají stále více jako papírový tygr. Ano, mohou způsobovat potíže, ale určitě nejsou schopny dostat Rusko na kolena. USA se snaží mluvit s Ruskem v jazyce sankcí a ultimát. Ale pokud je tohle politika Spojených států, pak s nimi mluvit není o čem, dokud nedosáhnou tónu, který umožňuje vyjednávání, řekl izraelský politický a vojenský expert Jakov Kedmy. Americká politická elita posvátně věří, že Rusku vládli a nadále vládnou oligarchové a záleží jen na nich, jak se bude Rusko chovat. Oni koukají a vidí. Oligarchové
povrchové tam jsou. Použili jsme je dříve a použijeme je i nyní. A ve své svaté víře jsou přesvědčeni, že velký ekonomický tlak na Rusko, který sníží příjmy těchto lidí, povede ke změně moci v Rusku. Spojené státy se ocitly v obtížné vojenské strategické situaci. Celá jejich strategie byla založena na skutečnosti, že mají obrovskou výhodu raketových zbraní v námořnictvu na oceánu a vyvinuli strategii pro okamžitý globální úder na Rusko, říká Jakov Kedmi. A pak se pro ně stalo něco neočekávaného a zde se přepočítali. Ukázalo se, že Rusko také začalo vyrábět rakety Kalibr, které se ukázaly být ještě lepší než americké Tomahawky a nejnovější systémy Avangard, Sarmat, Poseidon je uvedly do deprese. Jakýkoliv úder na Rusko povede k odvetnému úderu především na území Spojených států. Jedinou věcí, která může zastavit USA, je hrozba pro samotné USA. Američané nikdy nepůjdou do války, protože se války bojí, protože pak budou nuceni zažít to, o čem ani nesnili, jako v Kedmi. Američané se snaží jednat násilně, bezostyšně. Mluvili tak se Severní Koreou a k ničemu to nevedlo. Mluvili tak s Čínou a výsledek je stejný. Tak se snaží mluvit i s Ruskem. A žádný výsledek. Američané mohou lhát komukoli, ale všichni vědí, že lžou. Američané vědí, že neexistuje žádná hrozba ze strany Ruska. Je to jejich levná, cynická hra. Až se nakonec přesvědčí, že Rusko nelze rozbít, budou nuceni přijít a dohodnout se. A ta doba není daleko. Myslí si jako v Kedmi. A já si myslím, vážení a milí přátelé, že je to hezký závěr našeho dnešního Letem světem internetem. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a nádherný víkend. Mějte se moc hezky.